Bůh se s každým z nás setkává na místě, kde právě jsme. Proto se tato změna neděje vždy stejným způsobem. Ale každý den můžeme usilovat o to být Kristu více podobní. Každý z nás má svou nezastupitelnou roli v tom, jak více milovat a skrze Krista zakoušet proměnu k Boží slávě. Naše poslání v sobě nese 5 hodnot, závazků, které nám ukazují na tyto základy života podobného Kristu. A každého, kdo u nás nachází svůj duchovní domov, povzbuzujeme, aby se s námi společně na těchto hodnotách podílel. A tyto hodnoty jsou společenství, růst, štědrost, misie, srozumitelnost. Více milovat skrze Krista, zakoušet proměnu k Boží slávě. Toto je těch 9 slov, které jsou jádrem toho, kým chceme být a připomínají nám, proč jako církev existujeme. Píše se rok 1950 a od konce druhé světové války to není ani 5 let. Ty následky téhle války mají všichni ještě v živé paměti. Přesto se rodí něco vzácného. Na základě usnesení církevní rady tady v Těrlicku vzniká samostatný evangelický sbor. A ještě téhož roku se konají první volby presbyterstva a věřící se začínají scházet tady v místní evangelické škole. Můj dědeček v tom roce je na prahu své dospělosti, protože bude slavit své 20. narozeniny. V roce 1966 takové nadšení, v takové víře, tady lidé začínají stavět kostel. Muselo to být neuvěřitelné nadšení, když si vezmete to, že celá tahle stavba jim trvala jenom jeden jediný rok. Mému taťkovi v té době bylo 8 a mojí mamce 4. Samozřejmě se ještě neznali. A já jsem nebyl na světě. A rok poté, co naši vyhráli v Naganu zlaté olympijské medaile, tak po pastoru Suchánkovi tady do tohoto sboru přichází pastor Tadeáš Staněk. A já mám v té době 16, začínám chodit na gymnázium tady v Havířově. A ta jeho přímost a určitá razance, se kterou do tohoto sboru přišel, možná není v každém ohledu pro tento sbor budující. Ale jedna věc se mu nedá upřít, a to, že mu velmi záleží na duchovním probuzení jednotlivců, duchovním probuzení celého sboru. A o 10 let později, v mých 25 letech, začínám občasně tady přicházet na mládež. A to je v době, kdy nemám sebemenší tušení o tom, že zde jednou s naší rodinou budeme bydlet, že tady budeme sloužit, že budeme součástí této sborové rodiny. Ale vzpomínám si na pastora Staňka, který za mnou přichází a zeptal se mě, jestli na mě může položit ruce a modlí se za mě. Za mé duchovní probuzení, za můj život. A nedělá to jenom v mém příběhu, v mém životě, ale tak to vzkládá ruce na další mládežníky a usilovně se modlí za jejich uzdravení a za jejich duchovní probuzení. A to všechno vám tady neříkám proto, abych vám ukázal, jak mladý v porovnání možná s některými z vás, kteří jste si zažili tady tuhle dlouhou historii toho sboru od samotného počátku jsem. Ale říkám to proto, že nejsem propojený s historií tohoto místa od samotného počátku. A nejsem sám. Také někteří z vás se k tomuto sboru, k této duchovní rodině přidali teprve v poslední době. A přesto chci říct jednu důležitou věc. Ať už jste se přidali na začátku úplně a jste tady ti, kteří stavěli tenhle kostel, anebo jste se přidali teprve nedávno. Každý z vás má své nezastupitelné místo v tomto sboru a nejenom teď v té přítomnosti, ale také v jeho budoucnosti. A to je to, o čem budeme chtít dneska ráno hovořit.
My jsme před více než rokem započali na výjezdním presbyterstvu ve sboru Církve bratrské v Opavě diskutovat nad potřebou nějaké vize směru, nějakého nadčasového směřování, možná i hodnot, které by byly takovým DNA toho našeho sboru, ke kterým bychom se mohli pravidelně vracet, které by byly charakteristické pro náš sbor. Ano, já věřím, že ten směr, který Ježíš dal církvi, je stále stejný. Po těch 2000 letech platí, že máme jít do celého světa a získávat Ježíši učedníky. To se nemění. To je pro každý sbor, pro každou církev stejné. Ale ta cesta, po které se ty jednotlivé sbory pak vydávají, může být různá. A tak jsme se pokusili nějakým způsobem shrnout to, co je nemožné, ty všechny důrazy, které v Biblii máme, které jsou stěžení pro naše životy, nejlépe dát do jedné věty. A nakonec jsme se o to pokusili, a to slovy, které tady vidíte. Více milovat, skrze Krista, zakoušet proměnu Boží slávě. A po modlitbách jsme vybrali právě tohle sdělení a věřím, že v téhle jedné větě je shrnuto to, do čeho nás Pán Bůh, Pán Ježíš volá. A právě v následujících 2 měsících budeme chtít postupně procházet ty jednotlivé části této věty a pak se bavit společně i o dalších hodnotách. A zároveň vás budeme chtít pozvat k tomuto směru. Pokud tady máte svůj duchovní domov, tak to naše pozvání bude, abyste se na tomto směru a na těchto hodnotách společně s námi podíleli, abyste toho byli součástí. A já mám z toho obrovskou radost, že tady dneska můžeme být po tak dlouhé době a věřím, že je ve vás touha i rozvíjet ty dary, které Pán Bůh do vás vložil. K růstu i tohoto společenství, být součástí něčeho, co přesahuje váš život, něčeho, co Pán Bůh chce činit i skrze vás. A tak se skloňme k modlitbě. Nebeský Otče, děkuji ti za víc jak 70 let věrnosti tohoto sboru, za všechny muže a ženy, bratry, sestry, kteří šli před námi, kteří vedli tento sbor, kteří tobě tady obětavě sloužili svými dary, které jsi jim dal. A tak tě prosím, abychom dokázali moudře navázat na to, co se zde v minulosti dělo a dokázali s tvojí pomocí být církví pro dobu, ve které dneska žijeme. Tak tě o to ze srdce prosíme. Amen. Více milovat, skrze Krista zakoušet proměnu k Boží slávě. George Werver, zakladatel misijní organizace Operace mobilizace, pověděl toto slovo. Ježíš Kristus byl revolucionářem, tím největším a nejradikálnějším revolucionářem, jakého svět kdy poznal. Nebyl politickým, nýbrž duchovním revolucionářem. A jsem přesvědčen, že křesťanství je revolucí. Revolucí lásky, revoluce, kterou Duch Svatý roznítí v našich srdcích a životech, když radikálně změní způsob našeho myšlení a jednání. Tak jsem si položil otázku, když jsem toto četl, je to tak v našich společenstvích, našich zborech, v církvi, kde vidíme tu radikální proměnu, tu revoluci lásky, která byla vidět na Ježíšově životě, anebo spíše vidíme opak, taková chladná, tvrdá, možná srdce uzavřená. Možná jak nás vidí naše okolí jako církev. Vidí takové společenství lásky, nebo vidí spíše jako rozdělení, nesnášenlivost, kritiku. Apoštol Pavel adresuje církvi do Říma jedno sdělení. A naděje neklame, neboť Boží láska je vylita do našich srdcí skrze Ducha Svatého. Kdo stojí za touto revolucí? Kdo vylévá do našich srdcí tuto Boží lásku? Je to Duch Svatý. A když se staneme křesťanem, když přijmeme Boží nabízenou spásu, když činíme pokání ve svém životě, tak přijímáme obrovský nezasloužený dar Ducha Svatého. A skrze něho i do našich srdcí dána Boží láska. A Duch Svatý je zde a čeká, až se mu vydáme, aby do nás a skrze nás
mohl tuto lásku vylévat. A pak nás to vede třeba i k nenormálním věcem. A já bych si moc přál, aby toto sdělení více milovat tak nějak hluboce zakořenilo v těch našich srdcích a stalo se součástí našich životů. V různých denních situacích. Třeba dám některé příklady. Přijedete ke Kauflandu a teď tam bude člověk, na jeho zevnějšku uvidíte, že zřejmě asi nemá domov. A přijde za vámi a bude chtít po vás peníze. A najednou se vám připomene více milovat. A proto mu nedáte své peníze, protože nevíte, na co by je použil, možná třeba na alkohol, ale v Kauflandu mu koupíte tu nejlepší večeři, kterou možná v tom roce bude mít. A s modlitbou mu ji předáme. A nebo bude po zimě a vy budete mít v ruce smeták a teď budete zametat tu cestu, která je před vaším plotem. A najednou přijdete na rozhraní toho vašeho pozemku a teď se vám připomene více milovat. A najednou budete pokračovat dál a zametete i pozemek, tu cestu, která je před vaším sousedem. I přesto, že vás moc nemusí a nejeví nějaký zájem o váš život. A nebo jiná situace. Probudíte se ráno nezvykle brzo, při čtení Božího slova Duch svatý přijde a připomene vám tu větu. Více milovat. A vy si uvědomíte, že už jste dlouho nic neudělal pro svého partnera, pro toho člověka, kterému máte být v životě nejblíž, pro svoji manželku nebo manžela. A tak nasednete do auta a koupíte nějaké dobré jídlo, dobrou snídaní, přinesete mu ji do postele. A nebo po kostele se dáte do rozhovoru třeba s nějakým člověkem, s nějakým bratrem, sestrou a ten člověk najednou před vámi začne pomlouvat někoho, kdo sedí jen dvě lavice před vámi. A vy budete mít na mysli to více milovat. A tak to, co uděláte, bude, že řeknete, ale víš, ten člověk je pro mě povzbuzením v této oblasti a pak převedete možná tu konverzaci na jiné téma. A nebo poslední situace. Zase z tohoto sboru, to je místo, církev je místem, kde se můžeme učit více milovat. Je to takové testovací pole té naší lásky. Budete v rozhovoru s člověkem, který bude mít na nějakou věc, na nějaký názor nebo na nějakou situaci úplně odlišný pohled, než máte vy. A v tom si možná všimnete, možná třeba to tady budeme mít i tu vizi někde znázorněnou vizuálně a teď si najednou všimnete toho slova více milovat. A uvědomíte si, že dále chcete svého bratra v Kristu a přítele milovat, spolupracovat s ním a mít s ním společenství bez ohledu na to, jak moc s ním v lásce nesouhlasíte a máte na třeba tuto věc zcela odlišný pohled. Více milovat Pána Boha máme a taky máme více milovat své blížní. A to je také největší přikázání, které nám Ježíš zanechal. A ještě víc. Více milovat by mělo být poznávacím znamením toho, jak jako církev žijeme. Podle čeho by nás tady v Těrlicku měli poznat. Dovolte mi, abych přečetl Ježíšova slova z Janova evangelia, kde hovoří, podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci, budete-li mít lásku jedni k druhým. Proto více milovat. A naše obec združuje, myslím si, desítky, a nemám teďka, Šárka tady je, přesné číslo, kolik těch zájmových spolků tady máme, ale je jich opravdu hodně. Máme tady vodní lyžaře, máme tady jachtaře, včelaře, dobrovolné hasiče, máme tady fotbalisty, máme tady sdružení rodičů, přátel školy, máme tady tanečníky, máme tady také křesťany. A víte, pro mnoho lidí tady v obci my jsme jen další zájmová skupina. Někoho baví včely, někoho baví jachtaření, no a někoho baví chodit do kostela. Ale pokud
nás vidí to naše okolí jenom z tohoto pohledu, že jsme ti, které baví chodit do nějaké budovy, tak je něco špatně. My bychom neměli být poznatelní pro druhé podle nějaké budovy, ale podle lásky. Proto více milovat. Podle toho všichni poznají, že jste moji učeníci, budete-li mít lásku jedni k druhým. A proto je i součástí té naší vize tohle slovo, které budeme připomínat, ke kterému se budeme vracet. Více milovat, skrze Krista zakoušet proměnu k Boží slávě. A pokud chceme být těmito lidmi, kteří skutečně více milují, do jejich srdcí je vylita hluboce ta Boží láska, tak to nejde z nás. Proto tady máme i ty další části, že se tak děje skrze Krista. I ta proměna. A tak se chceme dívat na Ježíše, chceme se dívat, jakým způsobem on miloval, chceme se stávat Ježíši podobnější, zakoušet tu jeho proměnu do jeho podoby. A tak dneska v závěru chci vzít jeden příběh, který už jsme dneska tady četli, příběh Zachea. Zachea, kde budeme vidět skutečně, že Ježíš přinesl poselství více milovat. Zacheus byl člověk, který byl vrchní celník. Pojďme si přečíst společně ten příběh. V 19. kapitole můžeme číst. Ježíš vešel do Jericha a procházel jim. A byl tam muž jménem Zacheus, vrchní celník a veliký boháč. Dvě věci se tady dozvídáme. To, že Zacheus je vrchním celníkem a že je taky velmi bohatý. V očích svých lidí, kteří mu jsou nejblíž v jeho sousedství, jeho národa, je tenhle Zacheus zrádce. Je kolaborant. Protože ten židovský národ se nachází pod římskou okupací a Zacheus je ten, který zradil, který vybírá daně, ne pro nás, pro náš národ, ale on vybírá daně pro ty římské okupanty. A nejen to, že vybírá pro ně ty nesmyslné daně, že s nimi spolupracuje, ale on, a často se to dělo, si něco přihodí i pro sebe. Aby z toho něco měl, má ty možnosti. Proto vidíme, že je velmi bohatý. Předpokládá se, že už musel možná být starší, protože byl dobrý v tom, co dělal. Stal se vrchním celníkem, nebyl jenom nějakým celníkem, byl zodpovědný za další. A tak to byl přesně ten člověk, na kterého se druzí lidé dívali skrze prsty. Někoho, kdo si přišel nespravedlivě na velké jmění, kdo dělal věci, které nebyly správné. A tak bylo velmi správné takového člověka odmítat. Možná otázka dneska pro nás. Znáte někoho takového dnes? Máte třeba takového svého Zachea? Někoho, koho třeba nemáte rádi kvůli tomu, co dělá a jak se chová? Možná někdo, kdo vám není po vůni, proto jakým je a co dělá? A já mám teď pro vás takovou otázku. Představte si toho člověka. Myslíte si, že Ježíš s vámi sdílí ten sentiment, který máte? My často nemáme v oblibě některé lidi, které Ježíš miluje. A Zacheus byl jedním právě z takovýchto lidí. Verš 3. A Zacheus toužil uvidět Ježíše, aby poznal, kdo to je, ale poněvadž byl malé postavy, nemohl ho pro zástup spatřit. Vidíme, že tady Zacheus se zajímá o toho Ježíše. A v tomhle momentu, v tomhle příběhu s ním soucítím, protože je malé postavy a vím, co to je, když přes někoho většího nevidíte. Ale přesto je tady ta touha toho Zachea přijít k Ježíši, vidět ho. A druzí mu v tom ale brání. Nějakým způsobem. Asi nikdo z nás nechce být tím, kdo brání druhému člověku v tom, aby mohl vidět Ježíše. Zacheus to přesto nevzdává. Běžel proto napřed a vylezl na moruši, aby ho uviděl, neboť tudy měl jít.
A když Ježíš přišel k tomu místu, pohlédl vzhůru a řekl: Zaché, pojď rychle dolů, neboť dnes musím zůstat ve tvém domě. Když se začalo oteplovat, tak moje manželka Market je tady. V ní se začala probouzet taková touha, pojďme něco udělat na zahradě a něco zasadit. A tak jsme byli v takovém obchodě, kde se prodávají keře a stromky, a viděli jsme tam moruši. Na mě se vzpomněl příběh se Zachem, a tak jsme koupili moruši a tak jsem ji minulý týden tady zasadil na zahradě. A nevím, za jak dlouho vyroste do takové výšky, že bude moci na ní se vyšplhat nebo vylézt, ale tady tato moruše už byla dostatečně velká na to, aby na ní Zacheus vylezl a aby uviděl toho Ježíše. A je taky dobré vědět, že ten Zacheus a ten jeho příběh se odehrává v momentu, kdy Ježíš je na cestě do Jeruzaléma. My jsme tady procházeli v té sérii posledních 5 dnů toho Ježíšova života, tak jsme viděli, že se začíná ten příběh posledních 5 dnů v tom momentu, kdy Ježíš vyjíždí do toho Jeruzaléma slavnostně, na tom oslátku, ale to je jenom krátce předtím, než Ježíš prochází tím Jerichem. Kdybychom se na to podívali z jiné strany, tak nebyl v životě Ježíše možná větší moment, kdy si mohl říct, tak já mám teď úplně jiné zaměření. V 18. kapitole čteme o tom, že učedníkům říká, syn člověka musí trpět a zemře. My jsme na cestě do Jeruzaléma. Ježíš už byl koncentrovaný na to, co se za pár dnů stane. A tak by bylo úplně legitimní toho Zachea minout. Já už mám teď úplně jiné starosti. Ale to se neděje. Protože Ježíš přišel právě kvůli takovým lidem, jako byl Zacheus. A právě u takových lidí se zastavil. Protože Ježíš miloval více. A možná jste měli ve svém životě třeba nějakou špatnou zkušenost s církví. Možná někdo nás dneska sleduje, jste měli špatnou zkušenost i s tímto sborem. Bych chtěl říct, že jsme na cestě. Snažíme se s tím něco dělat. Ale mohu vás ujistit, bez ohledu na to, čím jste si třeba v životě prošli, nebo jakou zkušenost, třeba i těžkou jste měli s nějakým křesťanem, tak Ježíš je ten, který vás miluje. Ale to, co musíte udělat, je stejně jako ten Zacheus se trochu probojovat tím davem. Běžet napřed, vylézt na ten strom, abyste získali ten větší pohled, tu jeho pozornost. Protože Ježíš nachází lidi, kteří ho hledají. Ježíš miluje více než kdokoliv jiný. A proto se chceme učit lásce od něho. A jsem přesvědčen o tom, že jen těžko se nám podaří získat tento svět pro Krista, pokud z našich srdcí nebude vycházet tato boží láska k lidem kolem nás, že to na nás lidé neuvidí. No ale co, když nám tato láska chybí? To první, co potřebujeme, je, abyste touhle láskou byli naplněni. Abyste to chtěli. A já se za chvilku budu teď modlit a ta naše modlitba právě bude o tom, že dáme Pánu Bohu tenhle prostor, aby On k nám mohl přijít, aby nám dal poznat tu jeho lásku. A tak prahněte po něm. Ten duchovní hlad pak ve vás vzbudí touhu po Bohu, že se s ním potkáte, stejně jako se s ním potkal Zacheus. A pak jeho láska bude skrze Ducha Svatého vylita i do vašich srdcí. Skloňme se k modlitbě. Pane Bože, tak ti děkujeme za to, že dneska tady můžeme společně být. A já ti děkuji za to, že ty jsi Bohem, který převyšuje veškeré naše pomyšlení. A ty jsi Bohem, který je láska. A já ti děkuji i za ten směr, za tu vizi, kterou si tak vložili do těch našich srdcí a dal si nám takovou touhu více milovat. Já tě prosím, abychom tenhle slogan mohli
nějak si připomínat v našich životech, aby si nám ho ty sám skrze Ducha Svatého připomínal v různých situacích, v různých momentech, aby jsme tady pro naše okolí nebyli známi jako ti, které baví chodit do kostela, ale ti, na kterých životech je zcela zjevná tvá láska. A tak nám, Pane, prosím, pomáhej v těch momentech, kde není přirozené pro nás přicházet s tvojí láskou. A tak tě o to prosíme ve tvém jménu, aby tvá láska byla skrze Ducha Svatého vylita do našich srdcí. Amen.